po dvě třetiny jsme dneska odehráli velice kvalitní utkání. Myslím si, že jsme soupeř nedostávali do nějakých vyložených příležitostí. A samozřejmě soupeř trošku změnil hru, trošku byl aktivnější ve třetí třetině, ale že by tam byly nějaký, bych řekl, jako nějaký super golovky, tak tam taky nebyly. Zkrátka nafasovali jsme dva góly jsme nafasovali v šesti. To se samozřejmě nikdy stane, takže spíš mě mrzí jedna situace, mě mrzí v závěru a nebudu ji radši komentovat, protože dle mýho názoru tam došlo k něčemu, co si myslím, že nebylo dobře. Tak my jsme dneska vlastně dvě třetiny totálně propadali. Litvínov byl jasně lepší. A kdyby bylo 4-5-0 po dvou třetinách, tak se nemohl nikdo nic divit. Tu třetí třetinu začali jsme víc boxovat, být v pohybu. Nějaký šance jsme se vytvářeli a asi to dneska to štěstí stálo při nás a vrátilo se nám to z toho herce a dneska jsme šťastnější a máme dva body.